Tak dneska jsme trochu inkognito. Zase. A jdem za peřinou, vole, zase, kurva. Doufám, že vidíte dobře. Z mého pohledu. Já se snažím, co se dá. Taky kapesníky mám dobré, stačí jedny. Však si, když tak peřina nám dá, ne more. Bude muset. Jsem nabalený, ty vole, jak na severskou točnu, ty vole. Skončil další flat prominentní hostí. Píčo. Který kokot dal ty šláňky tady doprostřed, vole. Jste chují. Píčo. Ah, jo. Ty píčo, teplo mě dost. rád, že jsem to zhonil. Mám pícka u babky, jo. Tak tam jdete, ne? Jo, vím, no. Tak tam. No, myslím, že tam po té hlavní cestě, ne? Jo, tady se dáš doleva a tam to vidíš. Ne, proč? To pršelo, to bylo mokro. Au. Jsem tady přes pole nejel, no, tak bylo mokro, no. To tak prská, no. Kam pojedám? Nevím. Co ten figa? On měl někde nástras ve Trámsku. Ne, nebude, jo, tady, nepřijede. Jsem právě ptal, kolik přijedeš a jsem říkal, že nevím. Jo. A on měl pryč právě. A kdy přijede? To nevím. Nevíš. Au. No tam v Kopřivnici někde, myslím. Nějaký veteránský stát, že jo, s Trabantem. S Trabantem? On má Trabanta? To jo, no. To máš svoje auto, jo? Jo? Jsi našetřil? Tak vydali ti prachy, jo, peníze, mama. Já jsem to koupil, ale to, co jsem do toho už dal, tak to už bylo, že jsem měl. No tak a kdybys to koupil a ty peníze, co na to máš, tak to bys pak nemohl to opravit, jo? No. Takže jako jasné, no. Ta značka přejeta, taká mozaika úplně. No, přejeta tak 30 kg. Určitě ten lák dopad, vole. Tu jsme mohli štětkou udělat. A tak bylo to pěkné, jako... To je taková ta, jak říkají, takzvaná patina, vole. Ty pičo, ty bříška, ty jsou, vole. Ty červené pruhy, ne? Na tom. Tak to je jenom ty, jako lák takhle v základu je pěkný, no, ale už je dodřený. Vypadá tak originál aspoň. No. Jak kdyby to bylo, víš, že můžeš to brát jako originál, vole, no. Lák, vole, víš co. Jo. Bo jako to máš jako docela jako autentické, jako víš co, to, jak vezmeš, ty linky tež byly podobné takhle, jako, ty jsou také ošoupané, víš co, už takové řekneš, hej, to jsem měl 100 dole, to je, vole, to má najít jenom 3000, vole, a tam já to mi často pistolí lákuju. No. Ale tam mám to doma ze stojanu, jsem to měl napravit, přehnul, jo? A spadlo to, tak jsem nastavil. Ty pičo. To jo, no. Jsem nejel, že? On to a to ještě na hlínu spadlo. Hmm. Škoda, no. Takže musím někde to... Pičo. Stojan kvalitní musíš mít, vole. No. Nevrátky, ukaž? No, dobrý. A víš, jak to bylo mokré? A ty úzké řídítka, pičo, ten banán, to je těžké. Dneska jsem se na to díval, ne? Říkám, to je, bude takové to široké, jo. Někde. Už to pánuje. Pičo, ten nastříkaný, vole, ten, vole, i s tím plechem rezonančním, vole, celé jebát, vole, stříknem to, vole. Funguje. Pičo, no. Zapevnu, tomu věřím, vole, tomu jsem mít hlasitost, vole, asi mu jak můj prd, vole. Čo, to dobře probělo. Jo? No. Chci vyslyšet, to bych chtěl slyšet, ty pičo, s tou barvou tam. Takovou vrstvu, a ještě, jak tam je ta základovka. To jo, no. A ještě ke všemu, jak tam chybí ten štelovací ta matice, ne na tom. Používáš kurvu na očišťování, jo? Spojka sundána. Ne, to je z toho. To je dobrá. No, to má jeden typek z práce, víš, on s tím neudělal motor, tak říkám, že jo. Za peníze, jo? No tak jako, já za to ani nechci nic moc, jako víš. Jo, jenom litr, ale jako, nic moc chci, jako. Jsem skromnej. Na klíku spíči, jo? Já jsem to zkoušel. Co s ní je? Já jsem dal, vole, rotor, že? On zaprvé v ložiskách chodila, tak jsem zkoušel podlepit, tak to bylo dobré, ale jak jsem dal rotor... No tak, jestli chodí v ložiskách, tak to bych sral hned, jako. Jo, ale jako víš, já jsem to složil... To je ta polská, vole, tohleto. Nevím, to bude originál. To bude Polák, vole. Podle toho, jak jsou tlusté. Nebo to má 0,5, nebo co to má? 0,5, no. No, tak to jo, tak to vypadá stejně, no. Já mám doma klikovku na 0,5. Jo? Když na ní chceš? Nevím. Já nevím, jakém je přesně úplně stavu, ale jako je dobrá, drží jako... Já mám celý motor na 0,5, tak asi, takže ho můžu klidně střelit, já ho nemám k ničemu. Já nemám 0,5, že? Nebo to víš, jako spraví ten motor. A i válec mám, všechno mám. A i ten dekl mám, ten jsem speciálně právě leštil jako úplně do, jo, bez těch škrabanců a tak, no. A já jsem ho akorát, já jsem ho zkoušel prodat, nikdo ho nechtěl, no. Dával jsem ho za 5 kilo, 3 kila byl normálně, 2 kila jsem si vzal jakože to leštění. Já si myslím, že vole za to vyleštění, jakém to je, vole, tak za to by vzal normálně třeba 3 kila někde, jako, takže si myslím, že úplně v klidu. Kdyby to někdo chtěl, tak za 5 kilo mám prostě úplně vyčištěný pěkně, víš, jak to, že na nějaký takový ten pěkný renovovaný motor úplně bude ideální. Hlavně oni ty kulaty jsou krásné, oni vypadají dobře. Jak jsou tak pěkně naleštěné, tak to je jak zrcadlo. Nemyslím tenhle ten, myslím ten druhý, víš? Který? Ten, co je na zapálko. Ten 0,5. Tento, no, tento za 5. Ne, tak tenhle bych třeba prodal, vole, za 3 kila naleštěný, jo, ale ten takový složitější, víš, co, bo tam máš tu a tohle, takže to se mají šmirglem jako ručně, víš, jako brusil a tak. Kaš. To je pěkný. Není to dřený, jako má tam takovou rejhu, no, ale tak není to hluboké, to je dobrý ještě. Vypadá dobře. A teď co to za motor? To je nějaký Polák, vidím. To je můj, ne, to je ta CKR-ko. Fakt? Já mám furt pocit, že máš 16, kolik ti je vlastně? 19. Jo, ty pičo, tak ty jsi taky tracker, jo? Ten prach, co na tom mám, tak to mám pořád, ještě jsem to neutřel. Ten rok a půl prach, co tam stal. Však co, já jsem to hlavně chtěl, ať to jede, že? Jsem sral na jaký lák, ten lák už je v prdeli, vole. Taky umaštěný, vole, nevyleštěný. Tak co, když to funguje, tak to jezdí. Jo. Ale to zjedeš? Někde? Po Česku, chci se jako, právě jestli sleduješ seriál Most, tak bych se tam chtěl podívat do toho města. Teď jsem viděl, ale jak bylo Ano šefe v televizi, jsem to zapnul na chvíli, to byl zrovna začátek. No. A říkali, že to je v Mostě, tak jsem se na to díval třeba, no ty. Na co? Jako na to Ano šefe, víš? Jo tak. Tak tam byl ten poloraj. Jo, a on byl v té severce? No to asi ne. V tom Mostě právě. Tam byla nějaká restaurace a ty lidi, tam byli lidi všichni. Se pojí na ten seriál, to je taká prdel, ne? Já vím, že oni to teď byla nějaká reklama na to v televizi a... Je tak právě docela hodně populární, no, jakože hodně lidí teď úplně na tom ujíždí. A mě to hrozně zajímá, tak bych tam chtěl právě zajet a pojat se na ty místa, jak tam byli ti cigáni a tak, ne, jakože taká sranda. Ti to rozeberou za jízdy, jenom si volej. Já tam chci projet ten Chanov. To je ten přímo také ghetto, ne, úplně. Tak jako... Však to, kámoš teď prodal tavku a říkal, že se tam má cigán kupovat. Jo, klasika, vole. Takže jsem na to přijet dneska podívat a tak jsme říkali, on říkal, že asi večer přijede a říkám, no tak tam máš pro tebe to vyhoda pod mě, jak přijedou. Že... No ho neuvidíš, vole. A říkal, no... Jak bylo v tom Pimp My Ride, ne? Halo kámo, dívej, co to má v ruce. Já si to vezmu a ty si naser, jo? Tak jo. To uvidíš jenom, jak budou oči svítit. No ne, tak tohle stále ještě do jižní Čechy, tam jako kolem Plzně, jako tam se chci stavit jako za někým, za jedným a podívat. Tak prostě nikdy jsem tam nebyl, hlavně v jižních Čechách, bo jsem vždycky jel nahoru, na sever, žák a... Ale tam na jich ne, jako, takže mě zajímá, jako Hodoň. Tak to vždycky na Jižní Moravu se podívám, no tam. Já tam jsem byl už několikrát, no, tam jsem jezdil na zkoušky, jako vždycky, ale... Ale chtěl bych to projet přes ten Hodonín nějak a pak nějak ze spod asi tu Plzeň a projet to přes Prahu nebo kolem Rumburka, tam Rumburk. Nebo Rumburk možná ne, to je až daleko, ale tak kolem toho Rakovníku, tak. Jako víš, tam přes ty Krkonoše, nebo co to tam je, víš, jako... Spodkem, prostě. No, jako jak je bok, jak máš bok zleva, víš, jak máš republiku, tak jako takhle ze spodu a tady zleva a tak to vzít asi z vrchu a zpátky zase nějak tak jako... Přes tu Prahu bych chtěl to zkusit, ale ty vole nevím, jestli do těch velkých měst vždycky nechce, ty vole. Jsem byl v Budapešti a tam to byl porod, ty vole, normálně, já jsem myslel, že chcípnu. Jsem to město 2krát robil dokola celé. Chápeš, jak je velký byčo Budapešť, ne? Jsem pak byl 20 km, když jsem se vrátil zpátky na tu cestu, kde jsem měl odbočit správně, víš? To tam se nedá prostě, tam máš vole, tam se jedu tak vesrál, to bylo úplně o hubu, ne? Protože tam máš vole semafory a ty jak dostaneš zelenou a odbočíš tím směrem, kam máš tu zelenou, tak už nemáš šanci se prostě zapojit zpátky, protože ty vole, jak se chceš napojit zpátky, tak zase jede jiná strana a hned jak oni skončí, tak hned už další, ne, oni se tak prostě míjí, takže ty vole, ty jsem tam nějak musel vestrat mezi ně, ty tam máme trubily a říkám, my jebu na vás, piču, a tady nebudu celý den, protože jsem dojel ještě do slepé, ty vole, nebo co to bylo, kurva. To fakt je humus. A pak jsem se díky nějaké babě, tam byla úplně nějaká ulice jediná, jako cesta, co byla na Slovensku, tak to byla pičo nějaká ulička mezi dvěma barákama, vole. A to bylo hlavní spoj, ty vole, na Slovensko, ne? Já jsem se tam nějaké babi, jako ty Maďarky, ptal na benzínce a on mi říkal, no, že musím tady. A říkám, ty pičo, no, konečně. Já jsem pak jel po dálnici 130 km. 70 furt v kuse, jako to jelo. Jak je to třeba z kopce, tak je to dobré. Nebo z kopce, taká rovina, jako víš, taká mírné to bylo, jako to stoupání, když taková fakt jako rovná cesta. Takže 130 km jsem měl ujetých jako fakt za 2 hodinky, že? Jsem furt jel v kuse a to bylo, to ten Pincek dává, když to furt táhat do kopce na jedničku, vole, tak to je na hovno. To právě ta Bosna mi takhle zjebala, že jsem pak v tom Slovensku se dostal s tím pístem, že? Píst šel srát. Teďka to mám ale fakt, jako, teď mám ten motor docela dobrý, jakože. Jedině co tam trošku, jsem si jistý ještě v té klikovce, ale to pak časem uvidím, jestli to cinká nebo ne, protože mám taky pocit, že někdy to klepe, ale nevím, jestli to je, vole, jenom protože tam je třeba detonace nebo takhle, jako víš, že to může být špatná směs nebo něco, starý benzín, bo ten benzín, co v tom bylo, vole, ten rok a půl, ten za vám podát, vole. Jsem s tím jezdil. Jsem to koupil a tam bylo 8 roku starý benzín a ten říkal, co se dá, kdo to byl bratr, nebo počkej, někdo s rodinou, co se dá. No, tak ho vypust a nalít tam nově a přimíchávej to do toho. Tak jsem vyjezdil jenom ten 8 roku starý benzín a místo toho, abych to vypustil. To nevadí, a tak Pincek je stavěný na 80 oktanů, že? Takže, jako ne, ale že to právě může detonovat, takže nevím. Ale jinak tam mám jako nový primár, nový sekundár, vole, spojku, lamelu, vole, pružiny, ty jsem měnil minulou generálku, takže to není třeba. Jinak, vole, tam mám podložky, víš, jak pod spojku, tam zajišťovací, vole, pod sekundár, vole. Ložiska gufera jsem neměnil, ty tam mám pořád, tak ty byly dobrý, jako tam, ty jsem měnil, že jo, jako rok, 2 roky předtím, a ty se ti nezjebou, jako tam je problém jenom, že se mi to zjebalo kvůli toho oleje, že? Ale taky jsem to kontroloval, ty gufera, protože přeci jenom to jelo na sucho, že? Ale já nemám právě guferu na sekundáru, takže se mi tam nemůže nic zničit, víš? Já tam mám kryté ložisko, takže vyřešeno. Takže to nechčije. A jenom mám vylojmenou přepážku, takže tu musím ještě nějak spravit. Dal jsem tam akorát plech, ať to nějak nelítá tam ten bordel, ale... Víš, jak pak tam ty vole, to lopatou můžeš vyhazovat, no. Maras. Vždycky někdo to plech tam dál přimitoval, buď to přimitoval, anebo... Víš, co to je za kolo? Tady to? No, je to pičo pecu, vole, úplně. Je to ono? To vidíš, že tam to kolo, který jsem do toho valil, tak on nemělo ten dekl, to je to 0,5, víš? Pičo pecu, vole, úplně. Vím, že já jsem to tam vymlacoval a já jsem si myslel, že to tedy protlačí, ale pak jsem si všiml, že se to musí vytlačovat jakoby z té vnitřní strany, že to tam je doraz nějaký. To je tak blbě udělané. No pičo, to jsem tam musel šroubovákem pak a já pičo to tím kladím a pak někdo na Java 50 dal tu fotku, že jsem to tak dělal a tam vylomený ten vnitřek toho kola, ne? Měl jsem tam dát ten gif, vole, nebo tam ten víš, jako pičo pecu, vole, úplně. Hej, počkej, já udělám gify, to bude dobré. Víš, jako s ním kladívem a tam bude jenom pičo pecu, vole, úplně. A to dával, ne? Nějaký díl? Ne, a to byly jenom ty memečka takové. S tím kladívem a takové, víš, jako nebo to je hodně nabušený motor a ta palička, víš co, jak jsem nabouchával ten motor do toho rámu. Ej, to byly dobré, tyhle ty memečka mi bavily, škoda, že to už nikdo nepoužívá, no. Já bych byl rád třeba, kdyby ze mě dělali nějaké YouTube pupy, to by mě hrozně bavilo, protože já to rád třeba sleduju u toho Adama Jichy nebo jako Rodwell, tak on tam vždycky má ty YouTube pupy, na něho furt nějaké, tak to bych chtěl teď vidět nějaké kombi, jako víš, jak že by takhle bastlili nějakou větu s něčím jiným to smíchali a udělali byste nějakou pičovinu, víš co. Jako třeba, že by si udělali ze mě prdel, tak to mě třeba baví, jako. Ale ne takové ty vole urážky furt, že vole, a ty kladivo máš co mluvit a takové, víš furt dokola. Jak jsi tam měl to nebo... Jo, to jsem tež jako, ale tak jako já jsem ho nerozjebal zase, jako urval jsem sedlo, to je pravda. ale já jsem úplně koko, ty ten Pincek byl úplně v dobrém stavu, ne, krom toho, že to bylo nastříkané sprayem, tak to mělo vole, originál hustýlku, sedlo úplně fungovalo, všechno, krásně zavíralo, já hned píče, vole, tam po těch kopcách to tam rozflákal sedlo, urval, vole, hustýlku promáčkl, ty jo. A to bylo ještě byty, ne, to jsem bydlel v Ostravě, teda jsem bydlel už tady, jako v Bruzovicích, no, tak já bych to jinak neměl kde dát, chápeš? Já bych se k tomu nějak nedostal právě. Jsem se dostal až díky vesnici k Pínsku, že? Tam ke mně tak přišlo, bo jeden kamarád to měl, vole, a on na tom vymýšlel také pekla, ty vole, to byl satan, víčo. To byl ten, co si myslel, že jsem motor půlí flexou. Byl takový, já jsem byl něho, a on měl na babetě, ne, na Pinsku start páku, šlapatko z babety. A mu to nešlo sundat, tak on vzal flexu a uřízl to. Celé jí z toho hřídali prostě. Hej, to je blázen, tyjo. On jak kdyby ten kamoš, ten Lukáš, by on furt mění identitu, tak víš, jak jakože, říkám, fakt, já co ho znám, tak on už měl 3 Facebooky, ty vole, a teď je už on furt dělá něco jiného, víš, jako využívá. A co ty si dostal ban, nebo co? Já jsem za toho sklep mistra přece, jsem ti posílal, ne? Nevím. Do toho. Stažené. Stažené, tam také porno. Kalhoty, ale víš? Mrkající zeman, vole. To je úplně nejlepší prostě. Dovolte mi, abych na vás mrknul. Tak jedem. Je nějaké jídlo, nějaké zalevno? Jídlo zalevno, tak jde do obchodu nějakého, ne? A tak do Fritku na Moli se projede ještě, ne? Nebo do Fritku, tam máš Istanbul kebab, nebo co takého. No tam je na Slezské takový zalevný. Nebo tak jiný. Zajedeme tam? Může tam, tak dobré, a tak počku, a co? Nespěchám. Jenom, že bych byla benzínka, bych to trošičku natkůle. Tak zpátky to můžeme si jít přes benzínku? Jo. Však? Já nevím, já ani nevím, kolik mám benzínu. Dobré, tak jo. obžerem. Která drží volnoběh, ne? Co? Ne, tam mi ta spojka zabírá i jako volnoběh to drží takhle, ale spíš spojku, víš, prostě se mi to povolilo, to mám nějak debilně, ona ještě nová, víš, takže se ještě sedá trochu, takže furt to dotáhuju a musím to ještě dotáhnout. Mám 4 minuty na natáčení. Tak jedem. Jinak si omlátím buca o kanál. Napsat pod parohem. Potřebujeme vytřepat čaška. Zadíky nezvědí vůbec!